Ahoj, já vám chci ukázat, co máš na prutě. Toto je splávek, v hlavní součástí návazce na lehko. Pak mám tady bročky, který to brčko drží, aby stálo a neleželo na vodě. A pak tady máme háček. Už na tím máme napíchnutý perličky a jdeme nahazovat. Teď vám ukážu, jak se správně nahazuje. Chytneme si silon a dáme klapku. A pak po boku a hodíme. Takhle se správně nahazuje. Takže jenom čekáme, až nám ty zabere. Tak, tohle je jakože můj splávek. A tady moje ruka jakože hladina vody a když se takhle potopí, tak máme záběr. Musíme zaseknout a tahat. Když to ryba pustí, nevadí. Nahazujeme znova. Například takhle. A pomalu navíjíme. Lepší je mít někoho spolu, než být sám. A tady můj brácha se jmenuje Míša. Ahoj! V tomhle revíru jsme dneska chytali. Rybářský revír číslo 461 007, Brtnice 1. Loučíme se u tohoto videa a u dalšího. Ahoj!